Ve fakultní základní škole Mezi školami již od roku 2005 soutěží o nejhezčí Vánočku. Letošního 19. ročníku starostovy Vánočky se zúčastnilo 18 týmů. Peče se z bochánku plus minus teda půl kila, půl kilového a z 9 pramenů, to znamená 4 základna, 3 a nahoře poslední pramen je ze 2. Nesmí nám zbýt žádné těsto. Pečou děti od 5. tříd, za každou třídu jsou vlastně tříčlenná družstva a vždycky je to o dohodě v té třídě, koho vyberou, kdo si na to troufne, protože přece jenom tohle to se nedá jenom tak asi úplně naučit jakoby z videa nebo tak, takže asi si to potřebují doma vyzkoušet, takže je to vždycky o dohodě mezi dětmi. A nehádají se u toho? Jak kdy, ale spíš vždycky, když už sem přijde ten tým, tak už ví, jak se k tomu jakoby postavit a jak se do toho pustit. Řekl bych, že rok od roku se zdokonaluji, takže už mi nedělá problém tolik, hlavně ten spodek z těch 4, tam vždycky z těch 4 copů mi to trvalo nejdýl. Ale vždycky, když tuhle Vánočku přinesu domů upečenou, tak celá rodina se na ní vrhne a jen se po ní zapráší. Po kolikátý Vánočku už pleteš? Poprvý. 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 Po třetí. Poprvý. Tak já pletu Vánočku po druhý. Já pletu tady Vánočku už po třetí. Upečené Vánočky ohodnotí samotní žáci v anonymním hlasování. 3 nejhezčí se vydraží ve prospěch školy na vánočním jarmarku a zbytek se na něm sní. Pamatuji léta, kdy jsme vítěznou Vánočku vydražili skoro za 5 000. Pro televizi Praha Monika Rusová.